Čau, jsem tu zase já, hňahňa, a je na čase se bát. Mikrák mám zaplej, takže dobrý. A... No... Do té hry se mi fakt nechce. Protože minule jsem se u toho málem posral. Ale co? Strach patří k životu. A... Možná si sebou vezmu tady kamaráda. A tady je pomocná ruka. Děkuji. Jsi! Dobrý, šel to prozkoumat. Pryč. Yes! Proč po mně nejde? Já si úplně... Holu. Jseš hloupej! Uff! Tak. Na to, jak jsem se měl lek, tak dneska to šlo docela v pohodě. Zatím. Můžeme jít zpět. Dobro. To je dobře. Aspoň, že tohle mám plný. Tinderbox. Ne. To se mi nelíbí, takže zůstaneme ještě na chvilku tady, kde jsme byli. Další koridor. Oj. Dopis pro mě, no jo. It's not working. Jo, dobře. Jasně. Určitě. Za hudba nelíbí. Možná i u Justina Biebera bych se míň bál.
není. Co zase? Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe? No, I can't feel anything. Alexander? Yes? Soon, I won't even be able to move, will I? Your life is safe. I don't doubt that. But will it be worth living? O, oh, pan Lopata. Ty vole. Ono to žije! Zemři! Zahyň. Thank you. You have my gratitude. My name is Agrippa. Whom are you bringing? Daniel? Like a prophet thrown into the lion's den? Tell me, are you among the lions, Daniel? You want to stop Alexander? Oh my. So Babylon shall fall, you say. You hurry too much. Alexander is toothless without an arm. Yes. That's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable. But guess why? It could be breached by another. But Alexander broke his, I mean, my arm a long time ago. Really? Well, if you tell the truth, by all means, take out the pieces of the broken arm and mend the way. Ya te zabiju! They practically leak matter, which is quite useful, I am. Oh. There should be six of them. Look around the choir and the transept. Jsem asi posral, co? You should be able to find them there. Jsi hrozně hnusný, ale úplně nechutně. Vlastně... Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you? I know it sounds ridiculous. I mean, look at me. But if you find anything concerning a man named Johann Heim, would you please bring it to me? I believe he was working on a way to help him. A recipe for some sort of potion. A tonic to free me from this husk of mine. Super, máme spojence. Haha. No. Aspoň, že tak. A doufám, že sem nebudu muset jít. Super. A doufám, že nebudu muset jít ani sem. Super. Takže jdeme jedině rovně. Ježiš, ruce. Had. Ti asi... Děláš prdel.
Halo. A nevím, jestli tam mám jít nebo nemám. Dlouho ne. Co je tohle? Co je tohle? Pusťte mě ven. Tuky tuk. Halo. Ne, ono to jde po mně, ono to jde po mně. No. Já se tam bojím. These cells are meant to hold prisoners who are under treatment. The people you send for will end up here. Remember that the confinement itself works as a preamble to the torture, and you should pace yourself. Don't take anyone before they are ready. Understood. Sounds from the torture chambers are shuttled in through those pipes in the ceiling. Manage your victims well, and let one prisoner's pain instill terror in his cellmate. Top. Nikdo. Tady akorát Tinderbox. Chudáci lidi, co to tady s nimi dělali? Oni se určitě chtěli jenom podívat na zámek a oni je tady takhle mučej. To se nedělá. Kito! A co mi je Kita? Au. I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in the dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers. Its cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back. Oh, they will be back. Den. A co když tu kitu máme dát tam tomu? Buď tam tomu týpkovi, tomu dědovi, anebo tomu, jak nás tam pronásleduje a on s... Co je? On s náma bude určitě kamarád. O, jabko. O. Do prdele! Kurva! Alexander's things are breaking down. Look around. Maybe there's a hazard room.
There are machine parts hidden all over this place. You'll find a way to fix it. Dáš si maso. Ale potřebuje to, kur... To prostě potřebuje. Má hlad. I'm Heinrich Cornelius Agrippa. I was once quite important, you know. Mě nezajímá, že jsi byl... Je to úplně uprdele. A nevím, tam se bojím. Tady taky. Ten děda je mi nic neřekne. Já se kouknu, co mám dělat. A příště. Takže... Vlastně moje vítězství už jenom to, že jsem se dostal tam přes toho... Tam toho, no. Pro dnešek je to všechno. A... Dejte nám like. Facebooku. No. Odběr. Oklidně něco víc. No. Tak čus. A tím končí naše ukázka. Má někdo nějaké dotazy?